Drž. Já jde to pustí. No jasně. No, ten počítám. Tak si ho zaměříme, jo? Je tam vidět? Ne. Vidíš ho? Ne. Vidíš ho tam, nech tam leze? Tak ho zmáčkni, to kolečko. No a už ho cvakl, už to máš vyfocený. Jo. Tyjo, to je dokonalej. To vidím poprvý v životě. Takovýhle obrouka. Babička ho natáčí, víš? Ty, já jsem hrozně kecal tu tam. No to nevadí. No ale... Já bych si ho nenechal na ručičku, on je dravej, to je dravej pta... Aby vás nekous. No, to je dravej pta... brouček. On že... děti nežere, to je jasný, ale jako... Ale je dravej, má kusadla. Tyjo, to je nějaký macek. To je fakt krásný, velký.